Jak jste si možná všimli, vracíme se zpět do té naší republiky. Ono totiž hoří, má panenko, hoří. Letošní ročník festivalu Hoří má panenko by se dal spíš přejmenovat na Prší má panenko. Bohužel nám to letos propršelo. Je to teda poprvní za těch 6 let, co tenhle ten festival organizujeme. Je to takový ten festival regionálního typu, až rodinného typu, postavený vlastně na jedné mediálně známé hvězdě. V minulosti to byl například Robert Křesťan, Druhá tráva, nebo Fléret s Jarmilou Šulákovou, nebo taky Pavel Bobek. A zbytek toho programu doplňují kapely, byť kvalitní, ale možná méně známé. No a na závěr vždycky programu proběhne nějaká tancovačka, country bal, letní noc. Pořadatelem této akce je Sdružení místních dobrovolných hasičů. On autorem myšlenky vlastně je starosta hasičů, tedy ten nejvyšší hasič. Hasiči jsou úžasní, co se týče organizování, a tady je to opravdu ve velké pohodě, jako v kruhu rodiny. Ztrácíš se mi čím dál víc, že za mými zády západ slunce uvidíš, že za mými zády s jiným se pak procházíš, že za mými zády vrátit se už nesnažíš, že za mými zády. Chci tě dál, vrát se zpátky, mám tě rád, lásku mou pak pozbíráš, z dálky volání tvé neuslyším, je mi to jasné, střípky štěstí rozházíš, že za mými zády ode mě pak odcházíš, že za mými zády. Hasiči na Lipovce působí už 130 let. Je to o práci mnoha lidí, kterých je v našem družení prakticky 80 členů. Opravdu členů, kteří dokážou zorganizovat hromadu kulturních akcí, ale nejen kulturních akcí, ale postarat se o zábavu pro celou dědinu. Tento festival můžeme nazvat také kulturním požárem, protože těch akcí na malých vesnicích se tolik neděje, kromě Hodů, Mikuláše a dalších akcí, na kterých se samozřejmě podílí sbor dobrovolných hasičů zase, tak té kultury příliš není. Procházíš přes za mými zády, vrátit se už nesnažíš, že za mými zády. Chci tě dál, vrát se zpátky, mám tě rád, lásku mou pak pozbíráš, z dálky volání tvé neuslyším, je mi to jasné. Ztrácíš se mi čím dál víc, že za mými zády už mě nikdy nespatříš, že za mými zády, že za mými zády, že za mými zády. Principy pořádání velkého nebo malého festivalu jsou v zásadě stejné. Jo. Vždycky je potřeba dodržet věci, jako je propagace, kvalitní zvuk, dobrého, pohotového, znalého moderátora, dobře poskládat kapely, vhodně je zvolit, ale tady na těchto menších akcích je to v mnohem větším klidu. A myslím, že si to mnohem všichni víc užívají. A taky tady často rádi zůstávají mnohem déle, než na velkém festivalu, ze kterého kapela prostě odehraje a odjede pryč. Kdybych si mohl s každou spadlou hvězdou přát, když sklouzne dolů po nebeské tváři, kdybych mohl ještě smutný písně hrát, o snech, co po mně zbyli na polštáři. Máme porovnat velký festival typu Zahrada nebo Porta s malým festivalem Hoří má panenko tady v Lipovce, tak je to dost obtížné. Každý z nich má své. Tady
v podstatě znám všechny své diváky, to je nádherný, to se mi na tom líbí, protože jsme přijeli před 3 hodinami a už jsme se všemi stihli seznámit. Tady hraju svým přátelům, tam hraju posluchačům. Lady yesterday, budem spolu, zase spolu, jako dřív. Láska je papírová loďka na moři. Říkají, že je láska jako odlesk v řece. Vítr ji neodvál a v ohni neschoří. Můžeš ji ztratit, ale ona je tu přece. Kdybych ti všechno dal a kdybych s tebou stál, můžeš je zavolat. Lady yesterday, budem spolu, zase spolu, jako dřív. Lady yesterday, budem spolu, zase spolu, jako dřív. Já jsem se sem do Lípůvky těšil, mimo jiné taky proto, že tady víceméně pokřtím nebo prezentuji nové CDčko, které jsem naspíval, které je celé složeno s písní Miroslava Skunka Jaroše, které zprodukoval a zaranžoval Luboš Malina, které skvostně odehrála Druhá tráva a které podle mě je druhé nejlepší CDčko, které jsem kdy udělal. Kdybych ti všechno dal. Jmenuje se A život běží dál. To předchozí se jmenovalo Nech svět, ať se točí dál. A to další za 6 let se bude jmenovat Dál už nic. Lady yesterday, budem spolu, zase spolu, jako dřív. Lady yesterday, budem spolu, zase spolu, jako dřív.